Ekonom Steven Dubner jednou řekl, že morální filozofie zkoumá to, jakým způsobem by se lidé měli chovat. Ekonomie zkoumá to, jakým způsobem se lidé chovají. V jeho nejznámější knize Freakonomics se snaží přiblížit koncept ekonomie a ekonomické teorie obyčejným lidem. Jeho snahou je nejen vysvětlit, jak funguje informační asymetrie, jakým způsobem funguje korelace a kauzalita, ale zároveň naučit lidi se chovat ekonomicky výhodně v moderním světě. V roce 2018 můj skvělý kamarád mi doporučil tuto knihu, protože si všímal toho, že se zas tak moc nezajímám o tematiku ekonomie, ale myslel si, že pro mě jako debatéra, člověka, který se zajímá o politologii, je opravdu důležité, abych tomu rozuměl. Ta kniha mě do toho světa neuvěřitelným způsobem zatáhla a teďkonc bych i já rád vám představil ty nejzákladnější myšlenky v té knize, různé kapitoly a příklady, které to používá, a možná vás to dokonce bude motivovat si tu knihu přečíst celou. Takže sedněte si, dejte si popcorn a pokud si tohle video užijete, tak prosím nezapomeňte dát like, odběr a případně navštívit můj Patreon jako vždycky. Tak jo, jdeme na to. Tato kniha pojednává o třech nejdůležitějších konceptech, které máme v tomto světě. Za prvé korelace a kauzalita, za druhé incentivy a za třetí informační asymetrie. Pokud vám názvy těchto kapitol nepřijdou zas tak důležité v životě, tak vám určitě slibuju, že obsah uvnitř těchto kapitol důležitý je. Začněme teda korelaci a kauzalitou. V 70. letech ekonomové zjistili, že každé jedno léto stoupá počet zmrzliny, který se prodává, a zároveň stoupá procento dětí, kteří umírají na polio. Možná se ptáte, jak je to vůbec možné? Je možné, že zmrzlina způsobuje nárůst umírání polia? Ne, odpovědí je to, že sice tyto dvě jevy se projevují ve stejnou chvíli, ale na druhou stranu, co platí, je, že v létě lidé mají zájem o zmrzlinu, protože zmrzlina je příjemná v létě, a zároveň viry a bakterie se lépe rozmnožují v teplejších podmínkách a proto polio konkrétně víc zabíjí dětí během léta. Samozřejmě polio už neexistuje v běžné populaci, takže se určitě nemusíte toho bát, ale bylo zajímavé sledovat, kolik lidí například psalo nebo argumentovalo tím, že bychom měli zakázat prodej zmrzliny v létě, protože prodej zmrzliny v létě způsobuje to, že máme polio. Bystří z vás si samozřejmě všimnou, že tenhle argument je chybný. Je rozdíl mezi tím, když věci takzvaně spolu korelují, to znamená, že nějakým způsobem spolu souvisí, a to, že věci mají mezi sebou kauzální řetězec, to znamená, že jedna věc způsobuje věc druhou. Avšak ve světě existují mnohem komplikovanější příklady než polio a zmrzlina. Například existuje studie, která ukazuje, že děti, kteří jsou mláceni rodičema, mají horší výsledky ve škole. A mnoho lidí, a především média, používají argument následujícím způsobem. Jelikož děti jsou mláceny v dětství, tak kvůli tomu mají horší výsledky ve školách. To ale neplatí, tohle není kauzalita, respektive my to ani nevíme. Co my však víme, je, že chudí rodiče mají větší pravděpodobnost toho, že budou mlátit svoje děti, a zároveň v chudých rodinách mají děti horší výsledky ve škole, protože si nemůžou dovolit věci, jako například soukromé doučovatele nebo cokoliv jiného. Tudíž tyto věci spolu s nějakým způsobem souvisí, mezi nimi existuje korelace, ale jedna věc nemusí nutně způsobovat druhou, to znamená, nemusí tam existovat kauzalita. No a zatímco pro nás bylo dost jednoduché ujasnit si, že neexistuje kauzalita mezi tím, zda polio a zmrzlina nějakým způsobem spolu souvisí, bylo trošičku těžší si ujasnit, jak přesně funguje vztah mezi mlácením dětí a školou. Pojďme se pobavit o vztahu mezi zákazem potratu a snížením kriminality ve společnosti. V 70. letech v Americe prošel nový zákon, respektive ústavní rozhodnutí Roe v. Wade, ve kterém se rozhodlo, že každá jedna žena v Americe má ústavní právo na to, aby měla potrat. To znamená, že v státech, kde dřív byly potraty zakázané, tak teďkonc ženy musí mít možnost nějakým způsobem přijít a vykonat potrat. A to se stalo v 70. letech. V 90. letech však ekonomové zjistili, že z nějakého důvodu neuvěřitelně klesla kriminalita. A mnoho lidí nevědělo proč a existovaly různé teorie, které na to odpovídaly. Například policejní ředitel v té době oznámil, že určitě to musí být tím, že jsme v minulých letech navýšili procento policajtů v těch regionech, protože čím víc policie, tím méně kriminální aktivity. Pro ty z vás, kteří sledovali moje starší videa, tak víte, že tohle není pravda, ale i v té době existoval důkaz na toto téma. Ve státech, regionech, kde nestoupalo procento policajtů v nějakém místě, tak kriminalita klesala, ale v jiných místech, kde stoupalo procento policistů, tak ta kriminalita klesala úplně stejným způsobem. Takže nejspíš to nebylo způsobené tím, že jsme tu měli víc policistů. Další lidé se snažili argumentovat tím, že to je kvůli tomu, že tu máme méně uprchlíků nebo imigrantů, ale opět, my jsme zjistili, že uprchlíci nespůsobovali tyhle potíže. Opět v oblastech, kde bylo víc uprchlíků a imigrantů, tak té kriminalitě docházelo stejným způsobem, jako v regionech a městech, kde těch uprchlíků bylo víc, nebo ještě méně, nebo stejně.
No a proto tito dva ekonomové, kteří napsali knihu Freakonomics, se snaží zamyslet nad tím, co jiného mohlo způsobit tenhle neuvěřitelný pokles. A jejich odpovědí byla právě legalizace potratů. Protože chudé ženy, kterým se normálně dřív rodili děti a potom ty děti by například šly do gangu nebo do mafie, protože jinak neměli peníze na to se dostat do New Yorku nebo dobré školy, tak namísto toho, aby ty děti propadaly touto chudobou a ve všeobecnosti, aby pokračovala tato kriminalita, tak ty rodiče, nebo ti rodiče, ty matky, kteří věděli, že jejich děti budou vychovávány v chudém prostředí, nebo budou mít větší riziko toho, že se připojí do gangu a mafie, tak se rozhodli to dítě potratit. Zde naši autoři zdůrazňují, že tohle není argument pro nebo proti morálce potratu. Tohle je čistě jenom argument, který popisuje, jak fungují lidé, jak funguje lidské chování. A že zde se dá krásně ukázat kauzalita mezi tím, že čím víc potratu legalizujeme, nebo čím víc jsme potratu legalizovali v Americe v té době, tím víc to potom způsobuje pokles kriminální aktivity v amerických regionech, kde by to došlo právě k legalizaci potratu. Takže na závěr téhle kapitoly chci, abyste všichni věděli rozdíl mezi korelací a kauzalitou. Pokud vás zajímají tyhle věci víc do podrobnosti, tak můžete jít studovat MatFys, kde se naučíte dokazovat rozdíl mezi korelací a kauzalitou. Ale to, co bych chtěl odnést teď z toho, je, že je vždy důležité si uvědomit, které prvky jsou kauzalita a které nejsou. A teď autoři se nás ptají, jakým způsobem tohle můžeme zjišťovat? Jak můžeme ve světě, který je neuvěřitelně komplikovaný, mnohem komplikovanější dokonce než vztah mezi zákazem potratů a snížením kriminality, jak můžeme odhalit, zda existuje nějaký vztah, nějaká způsobilost, respektive kauzalita mezi věcmi? A tímto se dostáváme do druhé kapitoly této knihy. Respektive do druhé části, ve které se bavíme o tom, že nejlepší způsob, jak odhalit kauzalitu, je analyzovat incentivy, to znamená motivace určitých lidí v nějaké společnosti. Pojďme si objasnit, co přesně to znamená. Incentivy a motivace je to, co ovlivňuje naše lidské chování. Pokud já jsem motivovaný jíst, protože mám hlad, tak budu jíst. Pokud jsem motivován někomu ublížit, protože ten člověk mě naštval, tak mu nejspíš ublížím. Ne vždycky se dokážu najíst, když mám hlad, a ne vždycky někomu ublížím, ale existuje vztah, neboli v tomto případě korelace, s tím, že mnohem častěji budu ublížovat lidem, když jsem na ně naštvaný, než na lidi, na který naštvaný nejsem. A podobný vztah nebo podobné incentivy dokáží ekonomové pozorovat i ve světě okolo nás. Kapitola incentiv je neuvěřitelně zajímavá. Především kvůli tomu, že používají příklad sumo wrestlingu a analyzují, že sumo wrestling je jeden z nejvíc korupčních sportů. Možná si říkáte, jak je to možné? Přeci sumo wrestling je takový jeden z těch nejdávnějších bojových umění. Je to spojené s nějakou mírou cti. Často se klaní jeden druhému před začátkem zápasu a existuje tam nějaký vztah mezi náboženstvím, posvátností sumo wrestlingu a tím samotným zápasem. Takže přeci musí platit, že tam nebude docházet ke korupci, nějakým finančním machinacím nebo nějakým tímto zlým věcem. Tito ekonomové se snaží ukázat, že právě kvůli tomu, že si lidé myslí, že nějaká věc je dokonalá nebo že je naprosto čistá, tak potom vzniká motivace nebo incentiva podvádět. A pomocí statistiky a ekonomie, korelace a kauzality jsme schopni odhalit, kdy přesně sumo zápasy nebo sumo wrestleri podvádějí a kdy ne. Můžeme totiž odhadnout, že pokud proti sobě dáme dva dokonalé zápasníky v jakémkoliv sportu mimochodem, tak šance, že jeden vyhraje proti druhému, je ovlivněna na některých faktorech jako den nebo počasí nebo cokoliv jiného, ale na druhou stranu, pokud budou zápasit delší dobu nebo budou spolu zápasit 150krát v různých dnech, v různých měsících, v různých časových obdobích, tak potom 75% nebo 75 zápasů, to znamená 50% z toho vyhraje jeden a 50% vyhraje ten druhý. A tahle statistika platí u tenistů, platí u golfistů, platí u fotbalistů, ale neplatí u sumo zápasníků. Z nějakého důvodu se většinou stává, že dobrý wrestler prohraje proti tomu slabému vždycky v 6. kole. Jo? Sumo wrestling nebo sumové turné mají 8 kol. A z nějakého důvodu vždycky, když proti sobě jdou nějaký jako silný a slabý wrestler, tak byste odhadovali, že teda ta pravděpodobnost vítězství pro toho silnějšího papírově má být vyšší než pro toho slabšího papírově, tak je to vždycky opačně. Jak je to možné? Možná si říkáte, to je náhoda, ale náhoda platí pro, nevím, například, když hodím minci 3x za sebou a mám tam panu, ale neplatí, když tu minci hodím 150 000krát a padne mi vždycky pana, protože potom si nejspíš řekneme, že ta mince je deformovaná. My totiž vidíme, že v případě sumo zápasníků, kteří prostě neustále spolu zápasí, máme to obrovské množství těch lidí, v 6. kole z 8 vždycky nějakým způsobem dochází k jiné pravděpodobnosti, než kterou jsme očekávali. A odpověď, která se zjistila, mimochodem ne od těchto ekonomů, ale od lidí, kteří pracují v tom sektoru, je, že pro toho slabšího zápasníka je mnohem
mnohem výhodnější vyhrát to šesté kolo, než pro toho ultra dobrého zápasníka vyhrát šesté kolo. Proč? Protože pokud vyhrajete šesté kolo nebo ten šestý zápas, tak to znamená, že se kvalifikujete do dalšího turnaje. Zatímco pro toho ultra dobrého zápasníka, který například ví, že má šanci vyhrát všech 8 zápasů, jemu stačí vyhrát pouze 6. Takže on si může dovolit v šestém kole prohrát a potom riskovat to, že prohraje 7. nebo 8. kolo, ale nejspíš ho vyhraje, když už je tak dobrý. To znamená, že jemu dává smysl například se nechat podplatit od někoho slabšího, kdo potřebuje tu šestou výhru, protože si nevěří, a potom pokračovat dál. Od roku 2000 jsme měli několik sumo zápasníků, kteří už teda ukončili jejich kariéru a už například trénovali, kteří šli do médií a říkali, že ano, ten sport je plný korupce. Nikdo jim to však nevěřil. Nevěřili jim to, protože si mysleli, že sumo zápasníci jsou dokonalí, protože si mysleli, že ten sport je spojený s nějakou tradicí a hodnotou, s nějakou kulturou, s nějakou osvětou a morálkou. Co to ale způsobilo potom, je, že Yakuza a mafie v okolí pozabíjela tyto whistleblowery. Je dokonce zajímavé, že tyto případy nebyly vyšetřovány policií. Policie z nějakého důvodu předpokládala, že člověk, který se střelí přímo sem do hlavy, tak se nejspíš zabil. A zároveň z nějakého vtipného důvodu dva whistleblowery, to znamená lidé, kteří oznámili, že něco takového se děje a šli do médií, se zabili stejnou kulkou a stejnou zbraní přímo do stejného místa jeden den ve stejný den. To je trošku náhodné, ne? A vy si můžete říct, OK, tohle může být náhoda. A nebo si můžete říct, že existuje vztah mezi těmito věcma. Potřebujeme totiž zjistit, jestli existuje korelace, anebo kauzalita. A právě analýzou těchto incentiv, analýzou toho, co přesně motivuje lidi, to znamená chápání lidské psychologie a lidského chování, jsme schopni odhalit, že s největší mírou pravděpodobnosti incentivy, které přetrvávají na turnajích, mimo turné sumo zápasníků, to znamená to, jak se organizují, anebo to, jak funguje mafie a to, jak funguje ta japonská společnost v rámci vnímání toho těch sumo zápasníků, tak to potom způsobuje ten kauzální řetězec toho, že někdo si myslí, že sumo zápasníci jsou dokonalí, to kauzálně vede k tomu, že sumo zápasníci častěji podvádějí, to vede k tomu, že někdo oznámil tento podvod a to vedlo k tomu, že někdo někoho zabil. Ta třetí kapitola se snaží ukázat vám, milí diváci, jak můžeme využít poznatky z kauzality a korelace všech těchto ekonomických teorií, zároveň toho, jakým způsobem analyzujeme incentivy a motivace lidí, a poté se snažíme pobavit o informacích a jakým způsobem byste je měli zjišťovat. Kniha se ptá na takovou vtipnou provokující otázku. Jaký je rozdíl mezi lidmi, kteří jsou v Ku Klux Klanu a tím, jakým způsobem funguje Ku Klux Klan, a lidmi, kteří prodávají byty a jak funguje celý tento trh s byty? Pokud se odpovíme na otázku, jakou mají incentivu lidi z Ku Klux Klanu a zároveň lidé, kteří prodávají nemovitosti, a pokud zjistíme, že ty incentivy jsou podobné, tak kdykoliv vznikne nějaký problém v jednom nebo tom druhém, tak pomocí kauzality můžeme přenášet různé informace ze sektoru Ku Klux Klanu na sektor prodeje nemovitostí. V Ku Klux Klanu totiž funguje velice důležitá otázka, a to je, jakým způsobem můžeme zjistit, že někdo je čím členem. Protože valná většina lidí v Ku Klux Klanu nechce, aby například v jejich pracovních místech nebo v jejich vesnici nebo městě se vědělo, že oni jsou Ku Klux Klan. Nechtějí vědět, že oni jsou neuvěřitelní náckovi nebo rasisti. Co oni však chtějí, je, aby se mohli scházet a aby ti druzí věděli o nich, že oni jsou opravdu Ku Klux Klan, a pokud někdo, například policista nebo nějaký černoch nebo kdokoliv jiný, by se chtěl dostat do jejich gangu, do toho jejich klanu, tak aby ho mohli vyřadit. Co oni dělali, je, že existovaly různé pozdravy, různé symboly, které využívali. Mnozí moji diváci znají symbol 1488, což je mezinárodně uznávaný symbol nacistů, nebo dřív byl. To znamená, že nacisté se tímto způsobem identifikovali. Často se používá na internetu takzvaný symbol echa, neboli tří závorek, který dávají do nějakého kontextu. Takže například pokud někde na internetu vidíte napsaný, že Warren Buffett, což je mimochodem jeden z největších investorů a bankéřů světa, způsobil krizi 2008, tak to je zajímavý argument, ale pokud je to slovo Warren Buffett dáno do třech závorek, tak to znamená, že to napsal nějaký nácek, který signalizuje ostatním náckům, že Warren Buffett je Žid a že Židé způsobují kolaps bankovního sektoru. Takže co bylo nejdůležitější hodnotou právě pro fungování toho Ku Klux Klanu, jsou informace. Informace jako například to, kdo přesně je členem a kdo není, informace, jak rozeznat člena a jak nerozeznat člena a tak dále a tak dále. To samé platí i pro real estate management. To znamená, že pokud někdo má vlastní majetek nebo nějakou půdu a prodávají, tak pro ně je opravdu důležitá právě tato asymetrie informací. To znamená, že člověk, který prodává majetek nebo prodává nějakou složku, nějakou firmu nebo nějaký statek,
tak aby on věděl těch informací mnohem víc. Takže pokud já prodávám svůj dům, tak já chci, abych věděl mnohem víc informací než někdo jiný. Takže například vím, že vedle mýho baráku neustále někdo seká dříví. Jako nevím, jestli to slyšíte, ale někdo to dělá. Ale potom chci, aby lidé, kteří kupovali můj dům, to nevěděli. A proto já dokážu prodat svůj dům za nějakou cenu a ten člověk to koupí, ale až poté ten člověk zjistí, že někdo jako můj soused seká neustále dříví, a proto vzniká tato informační asymetrie a já jsem schopen prodat ten majetek nebo tu věc za vyšší cenu, i přestože člověk, který kupuje danou věc, neví všechny informace na trhu. Předtím, než kdokoliv z vás použije tento příklad v debatě proti mně nebo nějakému libertariánovi, podívejte se radši na tenhle video, ve kterém vysvětluju a analyzuju, proč asymetrie informací není tržní selhání a nemělo by se používat jako argument proti kapitalismu. Ale zpátky k samotné knize. V samotné knize se ukazuje, že právě tyhle informace, ten statek informací, je to, co řídí Ku Klux Klan a to, co řídí například to, že real estate manager prodává vaše byty nebo nějakou hodnotu. To, jakým způsobem policie nebo nějaký liberálové se snažili rozbít Ku Klux Klan, bylo právě, že sbírali tyto informace a zveřejňovali je. Například německá stránka ADL, to znamená Anti-Defamation League, která bojuje proti antisemitismu, zveřejňuje všechny možné informace o nacistických skupinách na internetu nebo kdekoliv jinde. Můžete tam právě přečíst, jak vzniká echo, nebo vlastně tyhle nacistické způsoby, ty různé symboly. A jsou tam informace, o kterých jsem nikdy v životě dřív neslyšel. Ale právě oni se je snaží sbírat a vysvětlovat světu o tom, jak přesně fungují tyhle sektory. Proto například Marián Kotleba, slovenský nácek, byl odsouzen za to, že používal nebo rozdával šeky v hodnotě 1488, protože společnost začala zjišťovat, že ten kód není zase tak tajný, ale veřejně propagoval nacismus. A proto stejně tak pro vás je též dobré ne vždycky důvěřovat člověku, který se vám snaží prodat ten dům. Je dobré si uvědomit, že informace jsou statek jako každý jiný. To znamená, že je můžete získat nebo koupit. Pro vás je dobré nedůvěřovat nějakému člověku, který vám se snaží prodat dům, ale nastudovat si například nebo zjistit, jak přesně ten dům funguje. Například ve svém volném čase můžete obejít sousedy a zeptat se jich, zda náhodou někdo zde v okolí neřeže dřevo. Můžete taktéž zjistit něco o lokaci toho domu, můžete zjistit něco o ekonomické historii tohoto pozemku. Zda náhodou váš dům není postavený na skládce nebo v Americe na původním hřbitovu Aztéků. Tyhle všechny informace se dají nějakým způsobem získat, nějakým způsobem koupit. A to, co oni se snaží v této knize ukázat, je propojení všech těchto tří kapitol. Propojení toho, že majitel nějaké té firmy, nebo respektive ten real estate manager, má motivaci, respektive incentivu, vás nějakým způsobem oklamat, nebo nějakou incentivu vám zatajit nějaké informace. To znamená, že pro vás je výhodné si uvědomit, jak přesně fungují některé statky, jak přesně funguje korelace a kauzalita mezi různými ekonomickými pojmy nebo různými ekonomickými sektory, a kvůli tomu byste dokázali v tomto našem komplikovaném světě být víc informovaní a dělat lepší rozhodnutí. Tak jo, tohle je za mě vše. Díky moc, že jste sledovali tohle video. Chci vám jenom odkázat jednu vtipnou věc. Jak vidíte, mám takový debilní mím na sobě. Já jsem totiž se snažil vyprodukovat merch. Chtěl jsem udělat merch pro vás, pro moje diváky, abyste se toho užili. A kromě toho, že jsem udělal Make Královec Great Again, tak jsem udělal ještě nějakých pár dalších merchů. Ale zjistil jsem, že se vám to nelíbí. Dostal jsem obrovské množství zpráv na Twitteru, kde jste říkali, že tenhle merch je úplně příšerný, nikdy v životě se ho nebudete chtít koupit, a mrzelo vás, že jsem vůbec nějakou takovou spolupráci zahájil. Proto jsem se rozhodl, že merch, který jsem vám slíbil, myslím, že ještě minulý měsíc, oddálím a trošku na něm zapracuju. Například pro vás mám připravené tohle tričko. A to je teda debatní deník. Počkat, abych nespadl do tady bazénu. Debatní deník. Zároveň pro vás budu mít tričko s nápisy různých logických chyb a jejich vysvětleních. Budete mít celý tričko ohledně toho, že argumenty jsou sexy a to, jakým způsobem můžete argumentovat. A tyhle trička budou podle mě docela fajn, protože nehledě na to, jestli nějaký mím ohledně Královce umře nebo ne, tak je můžete používat a nějakým způsobem být spojeni s komunitou lidí, kteří debatují a argumentují. Takže mějte se všichni krásně, prosím, zvažte náhodou navštívení Patreonu, případně si koupení merče, až vyjde. Všechny vás miluju, mějte se krásně, čus.